Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 0, plný obdelník, začínáme prvním cvičením, prohlížím si tohleto cvičení a si myslím, že ho zvládnete úplně sami. Takže si přečtěte zadání a podle zadání vyřešte, přerušte si video, no a potom se podíváme a porovnáme si svá řešení. Prosím. A to výborně. Takže přečetli jste čti a piš. Četli jste tady ta čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3, 0, 5, 4, 2, 5, 4. No a pod to jste je zapisovali. Takže jste si dali záležet tady v té první tabulce, abyste ta čísla obtáhli krásně podle těch teček. Takže 0, 1, dvojka, trojka, tak, ta se mi povedla, čtyřka a pětka a vy jste o tom pokračovali i v té druhé tabulce, asi se vám to povedlo ještě lépe než mě, no a vypadá to nějak podobně. Já si myslím, že s tím nebyl žádný problém a vy jste to zvládli.